Vamos lá, avião. Ô, gente. Olha aí, ô, Nath. Výborně, to je dobře, pesinka, výborně, no to bylo dobře, tak, skvělý. Ještě vem tamhle se, ona tam leží, ty musíš odvízt od toho, nemůžeš jí tam nechat jakoby se zvednout. Odmění, tak, a odveď si na tom pamlsku, tak, perfektní.